Mám kuře, ale klouže trochu kluže. Kuře. Mám hlad, chci si udělat kuře. Kuře! Kruci kuře, mám mokré ruce. Jejda. Uletělo. Jejda, zase uletělo. A zase uletělo. Já to kuře nikde nechytím. Počkej, zavolám si pomoc. No, co je, kde jsi? Čau. Jsem tady. Co chceš? Mám kuře a hele. Ono to klouže. Jsem si všiml brzo. Hele, jdem si zahrát hokej. Ruční hokej. Já to bolelo. A to bylo moje okno. Oh. Ale mám další kuřata. Já jsem nakupoval v hypermarketu Albert. Neříkej. Říkám. Proč to tak klouže? Zkusím kleště. Jsem chytrá hlavička, to půjde. Tatkre. No, teď to vytáhni, ty chytrej. Oh, to vážně nejde. Tak to jde, ne? Vytáhni, to dělaj. To nejde. Oh. Mít druhý okno. Další kuře vytáhni. OK. Otevřu to jak sardinky momentálně. Vidíš? Tak jo. Vidíš, jak už to funguje. No, samozřejmě. A teď to napichnu. Ještě raz. Hele, Ještě mám jeden pokus. jak to děláš? Ale ostré to je. Jauajsky. To bolelo. Ty to neumíš. Ještě takhle to zkusím. Neumíš, pojď to sem. No tak to zkus ty chytrej. To vážně nejde. Ty jsi to rozbil. Ale jsem šikovný. To z něj neudělala ani ty jako. Tak to dáme do sféráku, no. Když myslíš... Nemyslím, já vím. Neříkej. Tak to tam strč už konečně. Wow. Chudák kuře. Ten jak už je mrtvý. No to nevadí, ale pořád je to kuře. Co teď s tím děláme? Oh. Mám otvírák. Krásný. Šup. Tak. A je to kámo. A, jsi šikola, no jasný. Proč se to tam nevleze? Proč jsi to tam dal ty? Ne, to tam dáváš ty. Ale vymyslel jsi to ty. Aha. Tak já to zmenším. Jujky. Ale to už se tam vleze. Co máš za nápad ty, kámo? Logičtější nápad, než jsi měl ty. Se předveď. No. Ještě to zapojím do elektriky, moment. Sleduj. Ono to tam nedosahuje. Tak ještě. Ty jsi to rozbil za to, co já jsem to tak dobře vymyslel. Ty jsi vážně strašný. No tak se neplázni. Já to zametu. Co máš za nápad teď? Dáš 3 svíčky, zapálíš, dáš tam kuře, nebo naopak, a točíš. A Svíčky zasnu, ano. Super nápad. tak nic, no. Mám lepší nápad, sleduj. No. Tak to chci vidět. A teď? A mám plameňátek. A teď sleduj, teď to zapnem. Já jsem si to myslel. A co, ty jsi úplně chytrej. Já jsem si myslel, že se toto stane. Vždyť. Jsi to vyrábil ty. No jo, pořád. Ty chceš tak v prekérní situaci číst? Jo. Si děláš srandu. Krtečka už jsem četl. Tady je Teď ta jsi Boženo Němcovou, nebo co? Už jsem našel tu knížku. Pojď se podívat. Ty jsi to shodil. Ne. Au! No to je bordel. To je můj celý nábytek. Víš, vymyslel jsi to ty, tak jako se nediv. A proč ti tleskám vlastně? No tak to vážně nevím. A nečmárej mi po zemi, to můžu jenom já. No ale ty si čmáreš zase pozdě.
Říkám, mě to mě barák, to můžu jenom já. Nevřikej. Já to trošku písku uhni. Jak uhni, co si to dovoluje? Donesem ještě trošku cihly. Dones ty cihly už. Kameny. A cihly. A necky? A trošku mouky. Nasypem to tam Ještě, že všechno. tam nedáš vejce. Nebo tak je postavený Karlův most jenom. Trošku vody, tak. Lepí to? Nelepí to. Ale došla mouka. Jak to, že ti došla mouka? Spíš cement, ne? Vezmu další mouku. Říkám, že jsem nakupoval. Jasně, v hypermarketu Albert. Jo. Tak tam všechno naskládaj a je to. To lepí konečně. Lepí. Pojď sem. Si tam zazdíš, člověče. Povídám ti, pojď sem s těma cihlama. Ale já se tady nezazdím, já na to mám svoje klamy a mě nevím, co to tady plácám. Dělej, přidávej. Teď tak to držet nebude. Ale bude, všechno bude držet. Šup. Jak to můžeš takhle pěkně vidět? Hele, já už jsem stavil ledacos. Moje ruka! No, tak. Daj to tam. Tak a teď to budeme opíkat. Došli nám kuřata. Došli kuřata. Mám obal. No ten ti tak pomůže. Hele, ten smíčík tady nebyl, do té doby než přišel ty. Jako v čeho mě obvinuješ? No to, že jsi mě tady dal bordel. Počkej, mám nápad. Víš, co ty z mě zavolal? Ale mám pfekáčky. Tak jdeme opíkat. Super, no, pak. A je to. A je to. Tak a už opékáme. Jupi!